Tak já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme LEGO časopis číslo 1. Jsou tady hezký tipy, jak na návod tučňáka. Tak tu jsou i tipy takhle na malý stavby zvířat. Třeba černobílý zvířata a tak dále. Kdo si to koupil, tak určitě neprohloupil. Můžu takhle pár kosíček ukázat, ale pro nás dneska je hlavní tato stránka, protože tu jsou kostičky. A kdo má rád kostičky, tak si takhle začne je dávat na sebe. A začneme stavět podle návodu. Tak, pak začneme zelenou. Takhle to stavíme tělo. Stavíme tělo tučňáka. Samozřejmě je to o tom mít ty kosky, takže kdo nemá časopis, musí použít kosky, který má doma, anebo si vymyslet tučňáka vlastního. My ten časopis máme koupený, takže nemáme problém s kostičkama. Tak, koukejte, jaký je pěkný. Tak, a když máme takhle jeho tělo, tak se musíme podívat, kam mu dáme to jeho, takhle, jeho záda. Takhle mu teda dáme. Tak, a teď mu máme podle návodu postavit plácačky. Křídla. Takže jedno křídlo bude. Takhle a to bude na tuhle stranu a druhý křídlo musíte stavět takhle rovnou na něm, ať nemáme přesný problém. Tak, druhý křídlo bude takhle. Tak, já myslím, že jsme to snad trefili. Tak, tak nám říkají, že mu máme postavit bílý břicho v návodu. Tak mu takhle zakneme bílý břicho. Tak. Takže. Koukneme zase, co dál. Tady máme si vzít tuhle tu kostičku, máš na ní takhle hladko. A dáme mu to takhle dozadu. Tak, tenhle krok. Tak vezmeme zase tu kostičku, hladkou dáme ale nahoru a nohou dáme takhle. Čuklik to bude držet nos. Tak. A to je takhle, tak do prostředka máme postavit oči. Takže musíme postavit oči. Tak, už se mu rýsuje hlava takhle hezky. To máme otočit. Uděláme mu nohy. To jsou potápěcký ploutve, jsou v podstatě i nohy pro tučňáka. Tak, no už vypadá hezky tučňák. Tak, co nám zbývá dál? Tady nám zbývá nějaká černá kostička. Musíme podívat do návodu, jestli jsme to někde nepopletli. Je asi takhle, tak. Jsme zapomněli tam dát tuhletku kostičku. Tuhletu jsme tam zapomněli dát. Tak, určitě mu uděláme číro. No a co mu zbývá? Zobák. Zobák, tak jdeme postavit zobák. Oranžový zobák, to jsou takhle čtyři kostičky, které se přidají takhle a máme ho hotovýho. Tak a tady je nějaká výzva, je tučňáka, přidáte kloubový kosky a uděláte z toho lítacího asi tučňáka. Tak, pohyblivé modely, rozhýbej to. To je o tom mít ty kostičky, hlavně ty klouby.
A tady můžu udělat jinak to jedno patro a přidělat tam klouby. Tak, jak se vám líbí. Papoušek. Já myslím, že dobrý. Tak, jak vypadá, jestli podobnej. Jestli hodně podobnej, já myslím, že to je super. Stavitelské typy přímo od expertů. Jo, protože jsou ty modely hezký. Tak. Fanouškovská stránka bude mít radost.